Takže vítejte, já jsem Paul, já vítám vás u... O můj bože, já se k němu to je díl, doufám, že to není 35. Očekávám, že to je 34. dalšího gameplay ze hry Banish, to máme tady další chorobu. Proč k sakru ne? Takže pokud vám to nebude vadit, tak já se rychle, v rychlosti jenom podívám, jestli jsem to náhodou nespletl. Šup. A šup. Je to doufám 34. Výborně. 34. díl našeho gameplay z hry Banished. Takže, jak jsem říkal, hned nám sem přišla nějaká choroba, proč ne? A my jsme tady... Jo, tady jsme udělali tu hromadu farem, když zatím je využívat a nebudeme. To, co tady postavíme, to je až potom, to je zatím pro nás nepodstatná věc. Protože zatím jídla máme dohodně, ale... Jak říkám, kdyby náhodou nějaký problém nastal, tak aby jsme mohli ten problém nějak krásně ukočírovat. Takže, lidi umírají, neuvěřitelné. Potřebujeme zajistit větší přísun nějakých surovin. Je to nějaká taková potřeba tady? Máme teda málo alkoholu, ale to nám nějak jako extra nevadí. Železa máme docela hodně, uhlí to není špatný. Jo, dejte mi ještě dobrý, je vyžadována dobrý, to by mohlo se také zastavit, tak bych potřeboval. Trošičku se to seká, to se mi nelíbí, tudíž dejte mi ještě momentíček. Já myslím, že ten je už jako i trhanej. Tak. Nevím, jestli jsem si tam nějak pomohl. Nepomohl, tudíž to vrátím pro jistotu zpátky. Omlouvám se za také trhaný díl. Takže, nevadí. Neměl bys to projevit video krásných 30 fps, ale mě se prostě hra zdála trošičku pomalejší, nebo nepomalejší, sekala se nepatrně a to mi nikdo nesebere, to hold je pravda. A neustále seká. Výborně, co pak stavíte, hoši? Jo, vy máte ten tunel, tam pracují 4, proč jich musí mít 18? Tady se staví teda už jenom ta cesta. Musím, kde se ještě co staví? Tady už je všechno postavený všude, To musím trošku připomenout vůbec, co jsme tady dělali. Jo, tyhle ty domečky, chápu. Ten, my jsme zase chtěli dál rozšiřovat populaci. Já jsem cvok nebo co, že furt... No tak... Přestaňte furt, už to už ne... Tenhle ten díl po druhý, co mi někdo napadnul, nebo nějaká choroba napadla mé lidi. Jo, já vím proč, protože jsme měli přistěhovalce nové, je to tak ano či ne? Vypadá to tak, že ano. Proč se ta hra laguje? Pre boha jeho. Já vím, že můj počítač je, jo, tak akorát jdu někam domů do odpadu, protože to je strašný, co ten můj počítač dělá, ale... musíme mu nechat to, že ty srdce snaží. Wow. Nějak moc lidí se nám narodilo. To už není od věci, ale moc lidí. Moc problémů. 376, přesně jak říkám. To bude moc problémů, ale... Nevím s čím, zatím s jídlem to asi vypadá dobře. Vypadá to docela v pohodě. Proč se mě přefukou 500 nástrojů, mám takový tušení. Neměl. Graf. Tools. Ne, měl jsem jenom takový tušení. Škoda, myslel jsem, že jich mám 500. Jo, já už jsem si tady dával nějaký věci nastavit. Teď jsem to chtěl udělat ještě jednou. Super, vidět, už to mám udělaný. Takže jdeme přidávat minery a stonecuttery. Takže to jsou lidi, které budu potřebovat. A to velice nutně. No a nemám rád, když tady nemůžu postavit cestu, pane Poše. Jo, tak tady ty domečky se krásně stavějí, to je... v největším pořádku, proč mám tolik storage barnu, přičemž nejsou ani plný. Já myslím, že tohle ten jeden storage barn... nebudu ho rušit. Nevypadá tady pěkně, ale rušit ho teda nebudu. Ale ten tunel už je hotový, prosím? Není. Jak to je možné, že jste ještě ten tunel nedokončili? Vy si čáci jedni. Jo, sem dáme mine. Dalšího minera. Každým máme 7 nebo 8. Venku nějaká zajímavá hudba, super vidět. Doufejme, že máme, tady máme ještě 40%, tady taky 40%.
Tohle ta kvůr už bude skoro dodělaná. Už bude skoro hotová, tahle ta kvůr je připravená. Ta kvůr je připravená na práci, uvažuji, že bych rovnou ještě placenul, jdu vedle. Abych měl dost kamene potom. Což mi určitě řečeno nepřijde jako špatný nápad. Super. Kámen. Kopec. Mohl bych to udělat takhle, ale na to jsem dost až moc línej to tady dělat. Nebo ne línej, já bych s tím... Já to dělat nemusím, ale nelíbí se mi to, tam bych řekl asi. Jo, tak tenhle ten tunel už je... Ano, tenhle ten tunel už je krásně hotovej. Vede tam vůbec její cesta. Vypadá to, že jo. Další, dáme stonecutra jednoho, vede z něj cesta. Evidentně vede. Výborně. Takže tunel hotovej. To je důležitý. Materiálu, já mám prostě vždycky problém, že jak přijde zima, začne se víc topit, tak mám strašně málo uhlí a palivového dřeva. Takže tady prostě, tady máme 12 uhlí na hlavním storage barnu uhlí. Tady mám 27. To je blbý. No jo, vy ještě stavíte ty domečky, že ano? To víte, že ano. Čekám, že boarding house, jsem chtěl říct, že už bude prázdnej, ale... on ještě nebude prázdnej. Počkám, až tohleto dostavíte a potom vám dám za úkol asi další přestavbu domečků, jelikož máme v celku slušnou... Máme v celku slušnou zásobu kamene až leza. Dobrý, osamocený dům. Tak bych mohl taky začít tady tu čtvrtňák trošičku zkamenovat, protože když si představím, že by tady zachvátil požár, tak by ty kamenné domky byly první, který by to sežral. Tak, jen pár domečků, no pár. V podstatě většinu. Tak hlavně tady na hlavní čtvrti. Dobrý, tak tady už to je asi všechno, krom teda samozřejmě ty nový čtvrti, kterou jsem stavěl. Dobrý, to by mi fakt už mohlo stačit, máme 43 lidí, kteří nemají kde bydlet. Ano, máme plný boarding house, není plný, tudíž můžete jít dovnitř ještě někdo. Padejte ještě do boarding house. Výborně, přijíždí nám trader, doufám, že to je všechno nanošený. Není, ten trader je evidentně strašně línej. Trade? Firewood? Firewood. Můžu ti nabídnout maximálně tak 47 tohohle. To seš ty opravdu hodné, že jsi mi tam toho, teda tolik přivez. Cože? Tak to v žádném případě dismiss, vypadni v odsaď. Chtěl za to takový peníze, nebo ne peníze, takový materiál, to bylo strašný. Ježišmarja, neumírejte, fisherman nám umřel. Farmer nám umřel. Proč ty lidi umírají, pane bože, očekám, že máme se všude plný hroby. Tady je 15 hrobů, tady 71, 25 a 80, dobrý. Místa tady je ještě hodně, tady se ještě stále může přistavit jeden. No to víš, že čím víc lidí umře, tím víc budu šťastný. Já bych řekl, že ten hřbitov tady přistavím teda už rovnou. Ne, já jsem nechtěl cemetery. Já jsem tady někdo chtěl postavit takhle cestu. Ne, cestu až potom, hezky cestu až potom. To je pravda, děkuju za připomenutí. Asi to nebude úplně velký hřbitov. 8 na 13. 8, 12. 7, 15, 8, 15, to už nejde. Tam už to taky nejde. Takže dáme hřbitov 8 na 15. Musíme to tady obehnat aspoň trošičku nějakým tímhle s tím bordelem, tu cestou, bohužel to moc nejde. Takže musíme začít zase nahrazovat lidi, kteří nám tady umřeli a nemohli být nahrazený nikým hned. Tak, teď začněte nahrazovat ty domečky. Ať nám to jde rychle.
No to víš, jo, jen umírejte. Budu potom strašně šťastný. Kolik máme lidí, wow. I když furt umírají, tak koukám, že to neustále stoupá populace. Population. Wow. Dáme si 100letou. Krása. Roční, tak nějak trošku aspoň roste. Map citizens. Zajímavý. Alkohol, málo docela. No, hlavně vždycky spáme na jednoroční, ne ironu, ale firewoodu třeba. Tak těsně před zoom se na tom nejlíp, pak to prostě klesne, naštěstí to neklesne úplně dolů. To samý uhlí. Takže docela dobrý bych řekl. Jsem docela spokojený, jak nám to tady zatím funguje. Produkujeme víc jídla, než potřebujeme, to je taky nádhera. A ty domečky prosím rychle přestovat a máme málo bylinek, je mi to jasný. Proto nám klesá naše zdraví. Třeba na tebe si kliknu. Ne, ne. Šup, šup, šup. Jsi zdravej? No, moc ne. Proč mám tak málo bylinek? Mám 4 ty? 4 herbalisty. No tak jako když nazbírá 15 bylinek, tak to se mu ani nedivím, že jsme na tom tak blbě. Kolik nazbíráš ty? 78 bylinek, unbelievable. Nevadí. Snažej se a to, že se snaží, je důležitý. Wow, wow, nějak moc těch. Nějak moc volných lidí, což ne, že mě nějak vadilo. Máme to na 8. Tak tady úplně zbytečný prostor kvůli té nemocnici. Což nevím, jak bych vyplnil. A vlastně vím. Narveme tam takhle jednu studnu, druhou studnu a třetí studnu. Proč taky ne? Hodně kamene se tu bude stát, ale studna se hodí. To zcela bezkonkurenčně. Se nám studna vyplatí nejvíc. Já myslím, že zase tolik kamena bych stavěl. I tady kamenné cesty nemám. Když potřeba bych ještě další lidi, abych mohl vyplnit mé minery a stonecuttery. Reserve of firewood a low, já vím, ale většina těch lidí má ještě hodně zásob u sebe doma. Což je nádherné. Dřeva, hromada, jako máme dostatek úplně všeho. Já nevím, ale tady mě se tohle to nějak strašně zpovedlo. Ta série je úplně úžasná. A hleme se. No a tady není cesta. Vždycky se nějaká chybka najde, evidentně. Kolik že vlastně bez stojí tam? Na 40 kamene. No, tak si dáme ještě jednu. Protože čím víc student, tím menší šance na požár. Tak kdyby jde nějakou studnu kasem, cannot be placed. Nevadí, že nemůže být položena. Já tady odstraním remove road. A remove road here. Remove road here, remove road here. Ke místo pro 4 studny. Jak říkám, protože opravdu hodí se. Ty studny se hodí, protože až nám se začne hořet, tak se nám to krásně podaří uhasit rychle. Tak se napnu tady s lidma, pěkný, pěkný. Koukám na to, že hodně z těch lidí stále nemá kde bydlet. 31. My samozřejmě ty baráčky dostavujeme, ale postupně, což je trošku problém, evidentně. To se mi žádný baráček nevyjde sem třeba. Jsou fakt ty baráky docela velký. Evidentně nevyjde. Ani takhle. Takhle už vůbec ne a takhle. Takhle taky ne. A sem se mu dávat nechce. Ještě tady další nevyužitý místo, který kde budou pouze stromy, což není úplně od věci, proč taky ne? A oni tu cestu, používají tu cestu trošku občas. No to víš, jo, farmář mi umřel. No jak se nám vlastně tady daří? Daří se nám tady docela dobře, všichni něco dělají. Tady nám dělají cherries. Výborně, nějaký cherries tady máme, tady. Dva baráčky, dva storage barny,
Tady skoro plnej, to je plný prostě bordel. Plný bordel, který by ty lidi měli sežrat, ale jsou na tom moc líní. Tady je připravené tom další farma. To si užijou, pokud jim sem pokud ty farmy dám, aby se na nich pracovalo, což já teď dělat samozřejmě nebudu, protože tam nemá kdo pracovat. Výborně, už jenom 21, protože tady ten domeček je dostavený, tady už je nějaký taky dostavený. A už myslím, že i tady se nějaký dostavili. Super. Vůbec není špatný, už to je dostavený, tohle taky to ještě není. To ještě není, ale to nikomu nevadí. Taky čekám, až konečně někdo se zbaví těch cest. Možná bych tu mohl dát prioritu. Prosím, jestli vás můžu poprosit. Někdo jde okolo, jestli by to nemohl rozbít tu cestu tady. Zkrát děkuju, ale jsou tady tři. No tak, zastavte se tady někdo, prosím. Prosím. Máte to jako prioritu, přestaňte dělat všechno ostatní a běžte tohleto udělat. Haló. Můj bože, ty, oni jsou tak debilní. Jedna studna. Počkáme si ještě na tyhle ty dvě studny. A tak. Pokud sem tady někdo přijde, výborně. Studna. Ještě dvě. Výborně, kámo. A ještě poslední místečko pro studnu tady je připravený. No to už jo, jen potom přejdi. Who cares? Že tam prostě musíš vykopat džouru. Haló, někdo? Výborně, už někdo jde? Už někdo jde? Výborně. Šup a je to. Nejsou pumpy, studny. Studny hotový, jídlo nepotřebuju, naschledanou. Těšilo mě. Mám nějak malou oblečínku, koukám na to. Nevadí. Když neudělám víc tailorů. Podívám se, kolik máme. Teda, to by mohlo být nejlepší. Wool, dobrý, leather, dobrý, takže ať hezky pracují tyhle ty dva sičáci. Jo, vody, jo, dobrý, už jsem ho vyhodil. Já myslím, že mám maximálně 60, ne, 80, dobrý. Mám školy pro 80 lidí. Už jsem se jenom pro 60, nebo bych ho pěkně v pytli. Takže máme už 60 studentů právě teď. Právě teď máme 60 studentů. Pára. OK, tak tohle to radši ne. To fakt radši ne. Tak jsme na tom. Krásně, stavíme. Tady jsme se ještě vůbec nepodívali. Tady jsou krásně stromy zpátky. Pardon. To jsem určitě nechtěl, aby se stalo. Ale bohužel. No tady to je taky krásný. To jsem... Ty brďo. Soumřel. Builder, Farmer, Stonecutter. Builder, Farmer, Stonecutter. Dobrý. Není zase taková tragédie. Krom toho farmera samozřejmě. Wow, tady je materiál na těch storčopárnech. Přímo unbelievable. Brambory? Brambůrky. Smažený brambůrky. Takže, koukám tak... O, výborně, tady ty dvě studny už jsou hotový. Koukám, tady by pravděpodobně asi potřebovali spojit nějak cestou. Já jsem nechtěl dirt. Já jsem teď chtěl dát stone. Jo, evidentně jsou ty studny tak dementní, že musím ještě také propojit jednou. Aby aspoň vypadaly trošku, je tady nějaký třeba náměstíčko menší. OK, všechno krásně propojím, aby to vypadalo nějak slušně. Nepatrně aspoň. Ale tady ty studny zatím nejsou ještě postavený, nemám žádnou bylinku a žádný alkohol. Super vidět, ale už máme 20 minutek a tudíž tohoto bude konec dnešního dílu, dneska jsme zase kousíček posunuli. K naší krásné modernizaci našeho městečka. Já vám tady děkuji za sledování, pokud se vám toto video líbilo, budu rád, že dáte like, opravdu se mě podpoříte. Těmito like, který mi neustále dáváte, jsem to strašně rád. Já vám tedy děkuji za sledování a těším se příště u dalšího videa na mém kanále.
Takže zatím, a jak jsem řekl, těším se příště. Čau.